Minecraft, ale je nemožné umřít. Ují, to vypadá, jak kdybych měl tě křídlo. Tohle mě nezabilo, protože my vidím kolem je umřít. Haha, mám jiný nápad. Uop. Tak je neubírá. Jak mám asi umřít, prostě to vůbec nejde. Ale tohle mě taky nemůže zabít. Ale jo, můžu si postavit nether portal. Co to mám za štěstí? Já jsem spawnul v bezčnu, ale měl by jiný nějaké bedny. Protože mám jeden takový nápad. Zabijme. Co? Zabijte mě někdo. Když chci umřít, tak musím být trošku více kreativnější. Takže creeper, odbouchni mě. Mám poslední nápad. To asi fungovat nebude, ale co bys musel co nejrychleji říkat, co umím. Ho, mi to fakt zabilo!